sobota a nevyrazili jsme na Moravku, například na Stýňorky, ale jak už teďko řeknu, lyžařské areály tento víkend praskají ve všech, ale provozovatele vleku a lanovek si mnou ruce, protože počasí jenom se sněží, mrzne, takže můžou zasněžovat, přírodní sníh přibývá, no je 10 hodin ráno, takže těch lidí tady ještě není moc, ale jak už jsem říkal, bílá, pustevny, hlásí obrovské řady, až půl hodiny si počkáte, ale kdo si chce zaližovat, zaližuje si a my vyrážíme zadarmo na běžky.